Trolejbus Škoda 8TR byl trolejbus vyráběný mezi lety 1956 až 1961 a my si dnes budeme povídat o jeho vystaveném zástupci, vozu 494. Vůz číslo 494 byl vyroben v roce 1959 a rok později, tedy v roce 1960, byl zařazen do provozu jako jeden z 35 kusové dodávky pro Prahu. Karoserie vozu pak vycházela z TR 6 a TR 7, vozů, které ale v Praze nikdy nejezdily. Provedení trolejbusu je třídveřové, kdy nástupní dveře jsou ty zadní, prostřední dveře pak slouží k výstupu a přední dveře jsou určené jen pro řidiče, jelikož už od začátku byl prostor předních dveří a kabiny řidiče oddělen řetízkem. Trolejbusy tohoto typu vážily necelých 10 tun a jejich rychlost byla 55 až 60 km za hodinu. Dodávány byly s červenokrémovým nátěrem a doplňkové části vozu jako sběrač, schody nebo podvozek nesly šedou barvu. Během provozu byla na trolejbus namontována i náprava z vozu 9TR a stejně jako všechny pražské trolejbusy byl v roce 1964 přeznačen. 16. října 1972 pak byl ukončen trolejbusový provoz v Praze a díky tomu se tento exemplář dostal do muzea. Trolejbus 8TR byl velmi jednoduchý a spolehlivý. Řidič měl dobrý výhled z kabiny a snadné řízení. Kabina průvodčího pak byla velmi prostorná a i cestující si neměli na co stěžovat. Měli totiž v trolejbuse poprvé sedačky za sebou. V Praze měli proto trolejbusy TR 8 v 60. letech význam pouze doplňkový, s plánovaným záměrem ukončit jimi trolejbusový provoz v Praze. Zpočátku byl často nasazován na linku 54 z Jungmannova náměstí do Vršovic. Po rozsáhlejší opravě je vůz rekonstruován do provozního stavu z počátku provozu, tedy první poloviny 60. let, a to i včetně nátěru. Vnitřek vozu je pak natřen barvou hnědou v kombinaci s červeno-fialovou kladívkovou barvou. Jako muzejní vůz je tento trolejbus zcela způsobilý provozu, a tak se může stát, že ho opět někdy uvidíme v ulicích Prahy.